Čau, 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 zdraví vás z Crash.cz z YouTube channelu Borfan a s ním je tady hra My Summer Car. Já nevím proč, ale chci furt tomu říkat Pimp My Ride, ale dalo by se takto taky přirovnat. Tak, já se tady narepelentuju, ať kolem mě nelítají ty mušky, ještě bychom se mohli najíst a napít. Já tady hned vezmu jedny brambůrky a napiju se tady vody. Tak, koukám, bylo celkem hodně jsem se potřeboval napít. Tak, jinak ten urine, jo, tak prostě to je jakoby, že potřebuju na ten záchod, jo, tak abyste se nedivili. Se nám trošku začíná stmívat. Takže já to ještě nechám to, tady si rozsvítíme hezky na dílně. Ale budem dělat na autě venku, jo, zatím. Nám tamhle štěkají nějaký čokolové. To je samozřejmě ve hře, jo. Už mi tady psi neštěkají, nebo zatím. Tak, já si teda tady začnu tím rámečkem. Říkám tomu rámeček, jo, ale je to prostě na uchycení motoru. Patří, když se na to podíváte, tady jsou takový jakoby silon bloky, jo, tyhle ty gumy, tak ty patří dopředu, takže vlastně přesně takhle patří, jo, ten rámeček. Tak, já ho tam zkusím dát nějak, aby jakoby jsem neponičil to auto. Tak, dobrý, je tam. A na to budeme potřebovat tady klíče, jo, takže já si tady vezmu tu naší sadu sebou ven. Nevím, co to bylo, doufám, že někdo... Momentík, vydržte. Já se omlouvám, že teda nedělám střihy. A, už zvláštní. Jsem se lekl, že to. Že někdo klepal, ale někdo neklepal, takže je to dobrý. Tak, já teda začnu tady dělat, tady přichycovat ty, ten rámeček. Tady zjistit teda, co tohle to je za klíč, to bude, jo, hele, trefil jsem se. Tak. Kvěčkem se také podívám, lehce nakloním a podívám se zevnitř. Tady musí být taky ještě nějaký šroubek. Pochybuju, že to je jenom na dvou. To není možné. Já mám pocit, že to bylo tohle, ten rámeček byl na čtyři šrouby, takže by byl blbost, aby to bylo na dvou šroubcích. Si k tomu zkusím, jo, to už tady takhle ležím. No, tak to zkusím také najít. A nic nenacházím, takže že by to fakt... No, zkusíme to. Jo, takže je to na dvou. Takže tohle ty povolím. Teda na čtyřech. No, takový jakoby fígl nebo věc, že když nevíte, na kolik šroubů to je, tak zkusit to prostě jakoby z toho auta sundat. A ono se vám to ukáže, jestli tam je nebo není nějaký šroub navíc s tím, že... A, tady. Tak, tady jeden, takže bude i na druhý, jo, tamhle je na druhý. Krása, a teďko, když zkusíme test číslo 2, jo, už to nejde. Takže, tak. Já teda doufám, že to auto nějakým způsobem nepomačkám. By se mi moc nelíbilo. Jo, tady máme přichytku na volant, ale my budeme potřebovat první ramena. Takže to jsou tady ty. Jakož budeme používat nebo dělat dvě, takže tohle je levá, teda pravá strana. Což bude takhle, to tam bude. Jo, takhle. Tak. Ne? Jo, takhle to tam půjde. Já to tam zatím dávat nebudu. Já se zatím tady rozdělím ty díly. Tady máme levej teda.
tenhle ten to rameno. Takže pravé rameno, máme rozdělené tady pravej kotouč, nebo ne kotouč, ale držení kola. Kotouče vedle. Se tam také lehce naházíme. Pravý závěs na kolo. Myslím, že to je závěs. Levý závěs, nebo ne, huby, to je tyč řízení vlastně. To je tahle ta tyčka, ta půjde dovnitř, to je přímá tyč řízení, nebo jakoby celkově ten komplet. Tak, tady máme hnací, levá, jo, to je asi jedno, jakou tam dáme. SMS-ka, no fakt, že SMS-ka. Co pak je to za SMS-ku? Aha. Tak, úžasný. Nám zazněla znělka, že jsme připojili telefon. Dokonce nám vyskočily okýnka, jasně. Věc, co jsem zrovna nechtěl, ale nevadí. Se omlouvám teda, že to nebude prostě střihaný, jo, to video. To je prostě pro mě, jak bych to řekl, taková až moc práce, jo, na to, že prostě to dělám jenom pro zábavu. Takže se omlouvám předem, asi hodně lidí mě za to nebude mít rádo, ale já prostě nejsem Jackie, abych se prostě vyžíval v tom střihu těch videí. Občas mě to bavilo, občas na to nemám náladu a takže tak. Tak, já si myslím, že tady máme asi komplet jakoby rozřazení. A já si to tady už upnu na hever. Tak, pokusím se to nějak. Jo, to jsem přesně nechtěl. Tak, co teď? Tyvé, drží to a drží. No, tak to teďko na hever teda upínat asi nebudu. Tam dáme ty ramena. A uvidíme, potom třeba půjde. Jo, ale ono se malinko přizvedne, takže to pak půjde. Tak, to jsou stejné šrouby. Koukám, že se to celkem houpe. Ale nehoupej tím, já to potřebuju dotáhnout. A tím, jak se to houpe, to dotáhnout moc jako není dobrý. Ta hra má ještě celkem dost bugů, jo. Jako není to určitě hra bez bugů, jo. Takže ta hra je stejně relativně nová. Tak. To by to asi šlo i zvednout. Ne, tak nešlo. Tak, teď už by to, jo, teď už se to zvedá hezky. Nádhera. Si teďko zaklikáme pořádně. Tak, já si myslím, že tak by to mohlo stačit, ale jakož se nám trošičku setmělo, já to tady také nechám. Zavřu dveře. A na záchod jsem nechtěl. A vyspínkáme si. Tím bychom měli si zajistit, že budeme mít světlo. Tak, nádhera. Šupito presto. Jinak tady máme ještě časopis, ten jsem neukázal, tak já ukážu teďko. Časopis, kde si jakoby můžeme dokupovat věci nebo přikupovat takový ty tuningy. Pak tady jsou kola s, jakoby ne kola, ale prostě, jo, no, disky plus nějaký ty gumy, což tady máme rally gumy, spoke, to nevím, racing gumy to budou dobrý na dragy a nějaký hajosiko, nevím. Počítám, že tyhle ty dvoje, oni mají ten vzorek takový podobný, tak to budou spíš jako takový pro efekt. Takže tak. Tady máme pak takový jakoby potahy na volant, jo, volant samotný, takový jakoby lepší. Pak ty potahy, jako to jsou takový, já nevím, jak bych to řekl. No prostě potah. Pak tady jsou takový budíky, jo, elektronika, jako rádio, lepší repráčky.
Pak už jsou tady takový ty tuning díly jako novej Vejfuk, Laďák hezky, nová Roura Vejfuku a no, kompletní Vejfuk koukám, nějaký jakoby sportovní, plus Sání, Intercooler a pak jsou tady závodní sedačky s pásama a volantem závodním. Takže jakoby takový pěkný, ještě tady mám kostičky. Ty by měly, jo, ty jdou vzít a zavěsit v tom autě, takže taky taková super věc, akorát, že se to tam pak trošku klinká. Tak, co my budeme pokračovat? Jo, máme to teda nahoře, takže já tam hodím to druhý rameno. I, šup. Přitáhneme tady. Potom už máme tady hozen na rameno, tak bychom si mohli hodit teďko tu tyč řízení. Že asi takhle jakoby vlezu do toho auta zase přes to kvéčko, jak se nahnu. Tak a to už bude jiný klíč, jasně. Menší, větší. Ale jsem se trefil. Tak, šupy to přesto. Na 4 šroubky. Říkám hlavně, důležitý je dotáhnout všechno, protože když to nemáte dotažen, tak vám to pak může za jízdy upadnout, jo? Což není fakt moc příjemný, protože není tady žádný, že byste se portli do baráku a i s autem. Hlavně pak hledat třeba tu součástku na té silnici, to není prostě dobrý. Tak, pak si tady dáme. No, není to kotouč, je tady bubínek, nebo ne bubínek, třmen brzdovej a nějaký to uložení pro ten kotouč nejspíš. Plus to nějaký domeček, jakože. Každopádně ten je taky na šroubku. Zjistit teďko jaký. A tak. Nebo není na šroubku? To není šroubovací? Jo, je tady. Tady máme šroubek. To bude zase tenhle? Ne. Tenhle? Ne. Tenhle? Jo. Tak, tady použiju spíš tenhle pohled. Pojď, to už je zatažen. Jo. Tak v tom případě OK. Je tady jenom jeden šroub, takže tam je vlastně ten ta koulička, na který se to jakoby otáčí, takže by tam měl být jenom jeden. Takže vlastně když teďko přijdu k tomu, jo, už se nám ani nenapíše, co to je, takže by to mělo být přichycen správně. Tak, teď tam hodíme tady brzdu, nebo brzdový kotouč s úchytem na kolo, což by mělo být teda podle mýho rozdělen. To by nemělo být jakoby celek. Nevím, jak je to u jiných, jako u starších aut, ale tak by to mělo být. No, jedno, nevadí. Rovnou si sem hodíme tady poloosu, protože bez tý, bych to řekl, bez toho, že máte povolený tady ten šroubek, tak vám ta poloosa nepůjde nasadit. No, takže to už jsem si taky jakoby zabojoval s tímhle problémem. Tak, tady by to měl být nějaký větší klíček. Jo, trefa. Jsem dobrý. Tak. Tímto pádem máme kotouč s držením kola přichycený, plus tady máme teda tu poloosu. A teďko tam hodíme, kdyby tam šel už hodit tlumič, to je možný, zkusíme to, jo, jde tam,
Tak, to máme ze zhora šrouby a ze spoda, takže já to také ještě tady oběhnu. A hlavně nechci drnkat do toho auta. A to jsou tyhle, ten klíč to není. To by to mohl být tenhle, ani na ty horní, ne, to by měl být osmička. Je ty horní? Ne. Tak ještě menší. Mě neříkej, že to je ten nejmenší, to je blbost. Počkat, devítku jsme měli? Devítka. Tak. Tak já se zase nahnu na to, koukám, tady jsou 4 šrouby, už bych málem zapomněl na jeden. Akorát, jo, takhle. A tady. A ještě jeden šroub tady. Plus jsou teda šrouby nahoře. A tam jsou teda menší, takže to potom. Tak. Hezky dotáhneme. Ještě tady 2 špunty. Ještě spodní. Tak, hezký, skvělá práce. Teďko teda ty nahoře, a to by měly být o číslo menší, nebo to je o víc čísla, tak to v tom případě je... No, 5 zase je moc malá, to mi neříkej, že je 5, to není. 6, ne. 7. 7 taky ne. 8. No to je nějaký divný. Říkají, že 10. No 9 to dotáhnout nešlo. A tohle už jsou celkem velký, ta 11. 12. To už je moc velký tohleto. Zase nějaký troll tady čuchám. Tak moment, tak já tam zkusím dát tyhle ty osy řízení. Možná potom to už bude chytit. Tak, tady jsou jinak 2 šrouby, ale s tím, že jeden šroub, tak s tím se hejbe až potom, protože to je štelovací šroub na to, kam bude vychýlený kolo, jo, takže se nebojte, že jsem na to nějak zapomněl nebo něco, ale s tím si budeme hrát až potom, až po přestávce. Tak a teď by tam teoreticky, no, tak potom, dobře. Teď ještě nechceš být přichycený. Tak a tady by měl přijít to další. Tak. Pojď. Ne. Tak. Skvěle. Tak. Malinko nám zapracovalo to kolo, nebo ten výkyv, ten tlumič. Tak zkusíme. Teď už to jde. Super. Takže musí být teda hozen napřed ta osa, ta polosa řízení, a potom jde teda dotáhnout tady tlumič. Dobrý poznatek. Poznatek pro příště. Tak, tohle máme dotažený, já si myslím, že předek máme hotový. Teoreticky, když to zvednu ještě kousek, tak bych tam mohl nastrčit možná už i kolo. Jo, co, s čím tam bouchají, sakra? Včera nebo kdy to bylo večer taky, to bylo někdy v 1 hodinu ráno, ty varo tam začal bouchat soused něčím. Celkem jako, počkat, right, rr, takže to bude na zadek. Front, right, něco, rl, fr,
a fl. Front, ten chcem. A fr chci hlavně. Takže jo, ale už tam jde. Bomba. Teď teda ještě zjistit, co to je zase za klíček. Tam hodím rovnou i to druhý kolo. Takový hnusný. Kdyby to šlo otočit, tak by z toho byl celkem hezký ten. Hezký límec, ale bohužel. Takže jsme se k tomu ještě asi nedostali. Tak daleko s těma hrama. A to bude nějaký větší klíček. Jo. Co to je za klíč? Třináctka to je. Tak. Bomba. A ještě druhá strana. Tak. Proč začínám teda těma kolama, jo? Protože bez toho, abyste měli hotový takhle komplet, takový ten předek, možná i zadek, tak bez toho tam nejde ten motor umístit, jo? Takže doporučuji začít prostě takhle tím předkem a pak teprve operovat a operovat nějak dál. Tak, takže já se zase rozřadím, koukám 21 minut. Já si myslím, že bychom to mohli teďko utnout. A pak další díl bychom si ukázali nějaký jakoby ten zadek, jak se skládat a plus kousek jakoby tady vlastně hadičky a tak do motoru. Plus bychom si možná mohli udělat už i interiér, nebo interiér necháme na potom. Uvidím, uvidím. No, každopádně teda já pro tento díl ukončím. Tady zapnu joystick a zatím čau čau.